Čau, tady Ovna. A Merče, Berkovi na kole. Zdravíme, zdravíme, sádí o čtvrtý od našeho Eurotypu z města Nans, kterým jsme ho projížděli a ještě stále projíždíme dál na sever. Máme to asi 50 km do kempu a zase po několika dnech jsme se rozhodli s vámi podělit o naše zážitky z našeho cestování. To znamená, poslední video jsme dělali v pátek, tuším. A když jsme šlapali do Montegy úplně šíleným vedrem, aby se strávili víkend u Evy s Davidem. Jediný štěstí bylo, že v tak horký pátek jsme se ráno prodělili u Vamšauru, s kterým měli bazén a nechali nás ještě, ať se tam klidně ráno vykoupeme. Takže Olda s dětma se tam hodinu chladil, než jsme vyrazili a zhruba do 20 minut jsme stejně byli úplně, no, úplně mokrý. Bylo fakt strašný vedro, takže pro nás bylo vyloženě vysvobození, když jsme dojeli do Montegy k našim slovenským přátelům, kde jsme strávili celý víkend. Byli jsme se koupat v bazénu, dali jsme se vykoupat k moři. To bylo vtipný. To bylo v sobotu, kdy v Montegy bylo asi 35 stupňů, takže se pojedeme vykoupat k moři, schladit se do oceánu. A už když jsme se tam blížili, tak se táhly nějaký jako šedivý mračna. A nakonec u oceánu bylo 21 stupňů a foukalo, takže opravdu jsme se schladili důkladně. Jako vyšlo to, vyšlo schlazení se na moře, no tak ale. Takže jsme tam seděli, jakhle, klepali se zimou, takže schlazení klaplo, bohužel ne v moři, no. To ale kluci byli šťastní, tak, ty nám vytvořili nějaký cestičky, odem tam takhle, potom si jsme šli na cukrovou vatu, pak tam samozřejmě na promenádách jsou různý kolotoče, taky byli na autíčkách, na kolotočích, že ty byli nakonec moc spokojený. No, a ty si to užili náramně. My jsme si pak užili večer. No, oba dva, akorát jsme to, ještě to budeme dospávat asi týden. Nechtělo se nám jako vůbec odjíždět, měli jsme pocit, když jsme zase doma. Jako, byla úžasná kuchařka, moje srdcovky, halušky, langoše, že ono prostě. Výborný víkend. A kluci si to taky náramně užili. A tam se pokecal. Našel si kámoše, že malý David byl asi v jeho věku, takže hrozně si sedli a vyhráli si, takže to loučení bylo takový až jako... Smutný, ale my věříme, že jsme se dojeli naposled, určitě ještě navštívíme, nebo oni nás. Tak, včera jsme dojeli, aby jsme sehli a aby jsme už zase byli v cestovním módu, tak včera jsme z Montegy dojeli asi 25 km jenom večer do další vesnice, zase k dalším úžasným lidem, k Olivierovi s jeho rodinou, kteří nás ubytovali přes včerejší noc. Olivier dělá stejnou práci jako já a taky cestujou s rodinou, chystají se teďka na Alpe Adria, takže jsme se měli o čem bavit, měnili jsme si zkušenosti, typy a Verča po předchozí noci se až tolik nebavila. To tam. No tak protože já a manželka právě tak neuměli anglicky, jsme moc anglicky, že jo, neumíme a to, zatímco chlapi ty si sedli, takže jsme museli skoro jako roztrhnout od sebe, aby se vůbec navečeřili, protože furt jeli, já jsem pak šla uspávat a pak už jsem musela vyčerpaná v 11 a spala jsem tvrdě až do těch krásných 6:30, kdy mě Olda zbudil. No, to je až. No, dneska jsme dojeli do Nans, akorát, skurvila se mi platforma, takže museli jsme... No, pokazila, no. No, je tak to, jak, já nevím, jestli si viděla, jak vypadala, to se fakt skurvila. Takže museli jsme koupit nové platformy pro mě, Olíkovi jsme tam udělali jak nějaký úpravy na kole, na to se asi koukneme blíž, až budeme dělat zase video o nových věcech, co jsme museli pořídit po 3 měsících. No a teď jdeme na sever. Důležitá věc je, že jsme se rozhodli, ačkoliv teda hlasování vaše bylo pro, ale my jsme byli původně taky rozhodnutí to dát, ale teďka strávili jsme 2 extra dny vlastně návštěvou krajánků, kteří tu žijí, strávili jsme 2 dny na tom ostrovu Noirmoutier a když jsme koukali detailně na trasu přes Bretaň nebo respektive okolo Bretaně, tak je to minimálně na 14 dnů. Takže rozhodnutí je takový, že opravdu Bretaň vynecháme, teďka míříme na sever do Rennes. Za Rennes nás čeká Mont Saint-Michel, což je jeden jakoby z mastcí bodů naší cesty. Druhé nejnavštěvenější místo, ano, v Paříži, takže, teda ve Francii, po Paříži. Takže
Olda z toho chudák už teď nespí, kolik tam rodí. Všichni, když jim řekneme, že tam jedem, tak říkají, že tam je... Mraky Číňanů. No, takže Mont Saint-Michel, pak nás čeká Normandie a myslím si, že tak jako do 10 dnů už bychom měli odjíždět lodí do Anglie. Takže bohužel Británii musíme nechat na někdy jindy, nedá se nic dělat, ta Francie je obrovská, stejně jako třeba ve Španělsku bychom mohli celý půl rok strávit jenom tady, jedině i víc tím, že bychom si projížděli prostě všechny kraje, protože tu je na co koukat, ale nedá se nic dělat, no. Rozhodnutí naše je takový, že je lepší, když budeme dřív v létě v Anglii, v Irsku, ve Skotsku, kde to počasí, pak na podzim už může být všelijaký. Takže chceme, aby tam byl teplej déšť, že jo? Přesně tak, aby foukalo trošku teplejš a pršelo. No, takže jo, takže pokračujeme přímo na severu, uvidíme pak, až se vrátíme z Anglie, jaký bude termín a podle toho budeme vymýšlet ještě, kterou trasou se budeme vracet domů, jestli vrchem, spodem, třeba bude ještě možnost se podívat znovu do Francie. Ona už teďka vymýšlí, kudy bychom se vrátili, už tam přidává další země, musím okrotit to. Jak má dny navíc, tak už jak utržený ze řetězu. Tak jako, ještě je to otevřený, ještě je to hrozně daleko, takže stát se může spousta věcí. Takže tak, no. Takže zítra se ohlásíme někde u Rennes. Večer dáme zase nějaký fotky, ať už zase fungujeme ve standardním cestovním režimu. Díky moc, že nás sledujete, díky za podporu. Máme tady na závěr zase děkovačku za startovač, takže děkujeme Tomášovi Ruskovi. Drzou ne, díky moc, že jsi nás podpořil. Zdravíme i rodinu. A zdravíme rodinu. A to je asi všechno dneska. Takže děkuji za sledování, nezapomeňte zaškrtnout subscribe na YouTube, sledujte náš kanál a mějte se pěkně.